Začíná pořad K věci. Já vás u něj vítám. Hezký den. Vláda s odbory nacházejí platový kompromis. Jaký bude? Je čas přenastavit platové tabulky? Jak udržet státní kasu ve formě, když nejvyšší kontrolní úřad kritizuje hospodaření státu a jednotlivé rezorty zároveň volají po dalších penězích? A prodraží se nepovedená digitalizace stavebního řízení? Tak to už jsou otázky pro ekonoma Lukáše Kovandu. Lukáši, vítám tě tady, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Tak to téma zůstává stabilní, ale dnes bychom se měli dozvědět od vlády kompromis, kterého údajně dosáhli s odbory, když se bavíme o přidávání státním zaměstnancům. Tak jaký ten kompromis podle tebe bude? Nějaký by měl být tak, aby ty platy narůstaly tempem, kterým budou narůstat platy mzdy v té sféře soukromé, to znamená třeba nějakých, řekněme, 5, 6, 7%. To si myslím něco, co je zvládnutelné, ale osobně bych ten kompromis viděl v tom, že by ti státní zaměstnanci nedostali vůbec přidáno, protože tady stále z těch uplynulých let přetrvává náskok v jejich odměňování v porovnání se soukromou sférou, což je, řekněme, anomálie, to je unikát v rámci Evropské unie. Neříkám, že to už nikde jinde není, ale skutečně většinově to je tak, že zaměstnanci v té sféře soukromé pobírají více. Je to logické, protože oni vytvářejí pak ty hodnoty, ty zisky, ty hrubé zisky, ze kterých jsou pak odváděny daně a z nich jsou vypláceny ti zaměstnanci placení z veřejných rozpočtů. To, co jste teď popsal, popisuje na jeden ekonom, na druhou stranu troufne si vláda učinit takový politický krok? Není to politická sebevražda? Mám teď na mysli to nepřidat případně státním zaměstnancům. Je to obtížné, ale tato vláda vlastně s něčím takovým uspěla ve volbách. Ona slibovala zásadní nápravu, jak tehdy říkala, rozvrácených veřejných financí. No a jestliže, dozvíme se to za pár dnů, tu oficiální výši maximálního schodku pro příští rok, ale podle kuloárových informací to má být kolem 230 miliard, tak to prostě znamená nenaplnění tohoto slibu. A jedním z těch zdůvodnění, jak dosáhnout ozdravení veřejných financí, bylo, a to třeba koalice Spolu měla přece ve svém programu redukci počtu úředníků o 13%, tak dobře, k té redukci nedochází, naopak k navyšování jejich početního stavu. No tak, ale alespoň tedy by se na čas měly zmrazit jejich platy. Pokud by byli nespokojení, mohou jít do soukromé sféry, ta přece nyní si může ruce utrhat, aby získala vhodného kvalitního zaměstnance. Ty jsi mluvil o rozpočtu, na druhou stranu to přidávání, o kterém se hovořilo, bylo pro letošní rok případně odhadováno opravdu na jednotky miliard. To jsou víceméně z pohledu toho celkového rozpočtu drobné. Zároveň je tady fakt, že pro příští rok je strop povoleného schodku někde na nějakých 231 miliardách, tak asi už vláda nemůže příliš hýbat těmi čísly. Pokud máš na mysli to přidávání teď v září, tak ona vláda to zdůvodňuje tím, že není už rezerva, což je jedna věc. Otázka pak je, na co tu rezervu vyčerpala, protože podle mých propočtů by tam ještě třeba 3-4 miliardy na přidání. Tady se bavíme o přidání třeba uklízečkám, školníkům, tak tam by ty peníze měly být už nyní na přidání od září. Vláda tedy říká, že nejsou dobře, ale vláda by mohla velmi jednoduše, kdyby chtěla opravdu přidat, jim dát ty peníze už nyní od září. Stačilo by třeba, pokud už je skutečně napjatá, tak v tom svém rozpočtování, tak by novelizovala zákon o státním rozpočtu, ten schodek by z těch plánovaných letošních 252 stoupil na 255. Vůbec nic by se nestalo. Ratingové agentury by si toho ani nevšimly, ani ostatně ten náš celý dluh by si toho nevšiml, který je nyní kolem 3000 miliard, tak nějaké 3 miliardy tam sem. To zkrátka to je plivnutí v moři. Takže není politická vůle nyní od září přidávat, řekněme si to tak, ne, že by nebyly peníze. To by byla katastrofa, kdyby stát neuměl najít 3 miliardy, ale není prostě politická vůle a takhle by to politici měli říkat. A já vlastně to i schvaluji, protože oni mají říct,
nechceme přidávat, chceme teďka jako prioritu mít ozdravení veřejných financí. Ale nevím, proč to takto neřeknou, proč se vymlouvají na to, že nejsou peníze. Tak uvidíme, co uslyšíme. Každopádně bylo tam ještě jedno kritérium, respektive otázník nad tím, zda to přidávání bude plošné nebo pouze těm, co to potřebují opravdu nejvíce. Takže krom toho, že vláda musí rozseknout, zdali už v září nebo až v lednu roku 2025, jak podle tebe rozsekne toto? Vzhledem k tomu, že se nedaří vládě ozdravovat veřejné finance, tak samozřejmě ta cílená podpora, jak si spoliká méně těch dodatečných prostředků, takže z hlediska nějaké snahy o nápravu rozvrácení veřejných financí, jak ji vláda avizovala, když začínala tedy vládnout, tak určitě lepší ta cílená, to cílené navyšování, než nějaké plošné přidávání. Děkuji. Vedle toho na pozadí pochopitelně probíhá i to jednání o rozpočtu na příští rok, které ty si nastínil. Podle deníku E15 rezorty chtějí letos, respektive pro příští rok, o stovky miliard navíc, než je schopen ministr financí Zbyněk Stanjura nabídnout. Je to vlastně historicky opravdu rekordní číslo. Tak z čeho podle tebe vycházejí ta jednotlivá očekávání rezortu? Je tady volební rok, blíží se volby a každý ten rezort chce i v rámci vlastně toho svého boje nejen o blaho toho rezortu, ale i o voličské hlasy, protože každý ministr samozřejmě reprezentuje nějakou politickou formaci či stranu, tak chce zkrátka před volbami mít se čím pochlubit na billboardech a mít se čím pochlubit v kampani. A samozřejmě to se nejlíp dělá, když ten politik může říct, podívejte, co všechno jsem vám zajistil, kde jsem zajistil přidání, opravu nemocnice, opravu silnice, kde jsem zajistil, že nevím, jdou peníze v případě ministryně obrany například dostatečně na obranu, dostatečně na školství, dostatečně na zdravotnictví. Takže vlastně je to ale zkrátka běžná situace. I v těch minulých letech jsme to měli. Je to boj o prostředky daňového poplatníka a částečně o prostředky z dluhu, protože bez dluhu se neobejdeme, jak už jsme si řekli, když tady bude opět deficit 230 miliard korun. No a ten ministr financí je tu od toho, aby vlastně říkal, hele, tohle nejde. Dřív tento proces se odehrával víceméně před zraky veřejnosti a médií. Nyní poprvé je uzavřen do černé skřínky, takže my úplně nemáme jaksi jakkoliv podrobnější informace o tom, jak ta přetahovaná probíhá. A myslím si, že to na nás všechno pak vybafne v tom září, až už ta vláda nebude moci skrývat to rozpočtování pro příští rok do té černé skřínky. Asi už nechám stranu otázku, zda tě to vadí, ta už tady padla v vysílání několikrát, ale právo vlády, ona si to tak stanovila, není to nic protiprávního, ale zkrátka jsem přesvědčen o tom, že je to věc předně politického marketingu. Kdyby vláda věděla, že bude hospodařit příštím roce vyrovnaně, tak to bude vytrubovat už nejméně od února, ale tak to ona ví, že bude mít zase schodek, že nenaplnila svůj slib, že to bude 210, 220, 230 miliard. To je nepříznivá zpráva i pro její vlastní voliče, kteří ji volili s tím, ať dá veřejné finance do pořádku. Ona by nyní musela květen, červen, červené, srpen říkat, my to nenaplníme, protože řekněme si, když to bude 230 miliard, tak to znamená, že tato vláda, když se sečtou ty deficity, tak vlastně nasekala o 320 miliard větší deficity než předchozí Babišova vláda. A to je přece něco, co ona hlavně chtěla v těch volbách měnit. Toto byl ten její vlajkový volební slib. No a teď by celé léto musela říkat a čelila by kritice opozice, která by říkala, podívejte, tak vy jako nás zadlužujete ještě o 320 miliard, než vás zadlužila Babišova vláda skrze ty deficity. Takže ona, ta vláda, vlastně toto chce směstnat do nejkratšího časového okamžiku. Proto dostaneme za malou chvíli, omlouvám se, mě ještě zajímá, jak dopadne ten rozpočet na příští rok. Jenom krátce, ministerstvo obrany, které ty si zmínil, už má víceméně to svoje přidání jisté, pustilo se také do velkých investic, ale dostane nějaký další rezerv významně přidáno podle tebe? Myslím, že ne, i když samozřejmě já nemůžu teďka vědět, pokud vlastně ty nároky ministerstev přesahují 230 miliard, o 230 miliard to, co je schopen vlastně dát pan ministr financí, aby se to vešlo do toho schodku, který on zmínil, těch 230 miliard, tak když pak vezmeme to přidávání na tu obranu, kde si myslím, že je to zcela smysluplné, kde je to skutečně klíčová role státu a bylo to dlouhodobě podfinancováváno, tak příliš dalších prostředků pak na nějaké olbřímí navyšování není. Lukáš Kovanda je hostem pořadu K věci.
navážu na tvoje slova o tom, jak stát hospodaří, a potvrdím to zprávu, která přišla od Nejvyššího kontrolního úřadu, která řekla, že stát špatně hospodařil v loňském roce, vystavil vysvědčení za rok 2023. Půjdeme pak po jednotlivých bodech, ale vlastně ta hlavní zpráva zní tak, a ty si tady ostatně už nastínil, že rychlost zadlužování České republiky v letech 2020 až 2023 byla druhá nejvyšší v Evropské unii. Čili opravdu vláda Petra Fialy navázala na ten trend vlády předchozí, tedy vlády Andreje Babiše. Čím to podle tebe je? Tam se spojuje více faktorů. Jednak určitě převzala veřejné finance, které zkrátka byly ve stavu nejhorším, v jakém byly. Můžeme se bavit, do jaké míry to bylo kvůli covidu objektivně, do jaké míry ta předchozí vláda mohla za covidu postupovat efektivněji. Objektivně to, že tato vláda převzala ty veřejné finance ve složité situaci a do toho navíc ještě udeřila nečekaná věc v podobě války na Ukrajině a jejich ekonomických dopadů, včetně velké inflace a vysokých cen energií. Takže do určité míry to, že ty schodky jsou tak vysoké, je opodstatnitelné a bylo zejména v těch prvních dvou letech vládnutí tohoto kabinetu. Ale jestliže v tom příštím roce už to má být relativně normální rok, doufejme, že bude, že nezasáhne nějaká černá labuť, nepřiletí, nepřiplave geopolitická, doufejme, že ne, tak vlastně my tu nemáme po dlouhé době covid, my tu nemáme inflační, energetickou, válečnou krizi a přesto ten schodek má být 230 miliard. Tak tady je chyba i ta, že vláda, tato vláda už vlastně nedokázala naplnit svůj volební slib, který spočíval v tom, že oseká dotace, zjednoduší agendu, zjednoduší, zeštíhlý stát, propustí úředníky, třeba i prodá nějaké budovy v majetku státu. To zeštíhlení státu prostě neproběhlo a to je ten klíčový důvod. Na druhou stranu v letošním roce přispěchala vláda s takzvaným konsolidačním balíčkem. Přibyly různé nové odvody, když to zjednoduším, windfall tax, tedy daň z mimořádných zisků, kterou chce mimochodem vláda prodloužit i pro další rok, tak zafunguje tohle v tom vysvědčení za rok 2024, protože ty výsledky, o kterých jsem hovořila, se vážou k roku předchozímu. Tím je to celé horší, tím, co říkáš, protože ty vysoké schodky jsou i přesto, že vláda má windfall tax, daň z mimořádných zisků. To už ta další vláda, co tu bude vládnout v roce 2026, až to bude jakákoliv mít, nebude. To znamená, třeba v letošním roce to může být 30-40 miliard korun, které ale vlastně ta příští vláda by jakoby v tom roce 26 měla k tomu přidat. Takže pokud by ten schodek byl 230 jako 25 v roce a ještě navíc bez windfall tax, tak to už jsme na nějakých skoro 300 miliardách schodku, ale v čase, kdy se nic neděje. Představme si, že udeří nějaká krize v tom roce 26 a ten schodek může vylůst na já nevím, 600 miliard. Já tady nechci teď lacině házet čísly, ale zkrátka ty veřejné finance stále jsou ve stavu, který není dobrý, je to rizikové. A já ti do toho skočím, protože ono to řadě diváků může znít velmi abstraktně, že tady zkrátka obrácíme na poplach, že veřejné finance jsou v nedobré kondici. Co to znamená? Co si představit pod tím schodkem, který ty tady opakuješ? Co to bude znamenat pro nás nebo případně pro naše děti? Znamená to zdražení chodu státu, protože čím větší schodek, tím větší úroky z dluhu. Když to zjednoduším, čím větší úroky z dluhu, tím víc se musí platit na úrocích z peněz daňových poplatníků bankám, mezinárodním institucím, finančním domům, fondům, které často jsou v zahraničí, nebo to jsou velké české banky vlastněné zahraničním kapitálem. Takže těm pak stát platí na těch úrocích, to mohou být třeba, to může být 100 miliard ročně, no a za 100 miliard ročně, jestliže dáš jenom na úrocích, no tak ti nezbývá na opravy silnic, nezbývá ti na kvalitní zdravotní péči, veřejné zdravotnictví, na školství, zkrátka na všechny ty věci, které má ve své agendě buď úplně nebo z valné většiny stát. Takže pak se zhoršuje školství, zdravotnictví, třeba hrozí spoplatnění u návštěv u lékaře, nebo zavedení školného na vysoké škole, protože prostě bude muset tak vysoké úroky odvádět těm zahraničním, povětšinou zahraničním finančním domům, fondům, institucím. Udělala vláda tedy chybu, když se podíváme na uplynulý rok nebo dva, když pomáhala například lidem v energetické krizi, byl tady příspěvek na bydlení, který dál běží, byla tady určitá kompenzační částka na náklady s energiemi, bavíme se o další pomoci, dalších slibech třeba učitelům nebo doktorům, slibovala prostě příliš?
Myslím si, že některé kroky dělala nekoncepčně. To byl problém číslo jedna. Například porovnání se zahraničím prostě v tom roce 2022 přistoupila pozdě k zastropování cen energií. Já nechci teď hovořit jako chytrák, to byl velice obtížný rok pro všechny, ale prostě ti Slováci zastropovali dříve a razantněji a to je ten klíčový důvod, proč tam ta inflace nevylétla tolik jako v České republice. To, že rozšířila například příspěvky na bydlení, to bylo v dané situaci pochopitelné, ale je otázka, zda plní svoji roli, zda nejsou nyní příliš velkorysé, zda není lepší postup třeba prostřednictvím financování sociálních bytů z krajských obecních rozpočtů, které mají na rozdíl od státu přebytky. Takže toto jsou otázky, které zase ukazují na nějakou nekoncepčnost v jednání té vlády. Pak tu je velká otázka superhrubá mzda. Ta je nyní asi 120 miliard korun. Dělá to tolik kritizované, tolik skloňované zrušení superhrubé mzdy koncem roku 2020, kdy skutečně nyní, kdyby se to vrátilo, to zdanění mezd zaměstnanců na tu úroveň, jak byla do roku 2020, tak na ráze máme 120 miliard ročně a to už v podstatě by znamenalo zásadní ozdravení veřejných financí. Ale vláda na toto nechce sáhnout. To je pro asi ani chtěla jsem zmínit, ani tahle vláda, ani jakákoliv příští, zřejmě vzhledem k těm politickým rozložení politických sil asi neudělá. Ale ono to má, pardon, že ti do toho skáču, i konsekvenci, protože to zrušení superhrubé mzdy nahrává spíše jakoby dobře příjmově situovaným domácnostem, které pak mají více volných prostředků, méně odvádějí státu a třeba to investují do nemovitostí, takže ještě více se roztáčí ceny nemovitostí. Ceny nájemného tím pádem. No a pak na to dopadá zase na ty nízkopříjmové, kteří bydlí v tom nájmu a mají vyšší nájmy. Skočím tě do toho. Dokážeš si představit, že by příští vláda, pokud ji bude sestavovat Andrej Babiš a hnutí ANO, které přispěly ke zrušení superhrubé mzdy, že by ji zase vrátili do hry? Moc ne, neumím si to moc představit. Já se obávám, že v podstatě za jakékoliv vlády teďka ten dluh bude dále neskrocený, dále bude narůstat. Já v tuto chvíli nevidím na české politické scéně formaci, která by jasně jak deklarovala snahu dát veřejné finance do pořádku. Ona totiž, to ještě není úplná nutnost. My ještě vydržíme nějaká léta si půjčovat. Oni nám budou ještě půjčovat ty zahraniční finanční instituce, ale jednou přijdete náraz do té zdi a čím později se s tím ozdravováním začne, tím ten náraz do té zdi bude více bolet. Tak a ještě než půjdeme na další téma, jak velký faktor podle tebe v tom, že ten schodek není tak ambiciozní, je to, že příští rok se konají sněmovní volby? To je určitě zásadní. Myslím si, že by měl být ambiciozní. Já neříkám potom, nevolám potom mít vyrovnané hospodaření, ale 230 miliard v klidných časech zkrátka je určitě ovlivněno i tím, že politici nechtějí úplně vyslat signál ten voličům, že snad na ně nemyslí, nebo když to řeknu hodně eufemisticky, zkrátka nějaký sklon k uplácení voličstva tady pochopitelně bude, vždy byl, to je prostě politický kolorit, to nemá cenu dávat do souvislosti pouze s nějakou jednou vládou, ale řekněme si pak, že to třeba dopadá neblaze a tam to může být dlouhodobé účinky na věci, které bude muset ta vláda příští dělat. Ona bude muset se obejít bez té windfall tax, bez daně z mimořádných zisků, což už je pro příští rok hodně kontroverzní, protože ta zatěžuje hlavně menšinové akcionáře ČEZu a ta příští vláda také bude muset se utkat s tím českým Green Dealem, který to je v uvozovkách označení prostě překlopení té Green Dealové legislativy do té české. Tak Lukáši, to už by bylo na další téma, omlouvám se. Hmoty. Ráda bych se dostala ještě k jednomu tématu, které je i tobě blízké, protože ty si ostatně napsal na tohle téma teď komentář. Státu se zatím nedaří, aby digitalizované stavební řízení běželo tak, jak má. Ty si dokonce spočítal náklady té nepovedené digitalizace, tak jsou příliš dramatické.
V tuto chvíli jo. V tuto chvíli jsou ty náklady zhruba 1 miliarda korun měsíčně, ale vezměme si, že celé stavebnictví má výkon roční zhruba 430 miliard korun. Takže z tohohle hlediska nějaké 2 miliardy jsou asi 0,5%. Mimochodem, zeptám se, jak se k těm číslům došel, že skáču do řeči, protože ekonom Petr Bartoň zatím ty náklady vyčíslil zhruba na půlku, možná ještě méně, na 3/4 miliardy. Ne, omlouvám se, mnohem víc, 3/4 miliardy denně. To já nevím, jak k těmto číslům dospěl. Ty mi přijdou nadsazené, protože to neodpovídá vůbec. To by skutečně muselo skolabovat celé stavebnictví. To se nestane. My musíme počítat s tím, že vlastně tady dojde k určitému záseku, určité neefektivitě a i vyčíslu na to 0,5%, řekněme, toho celkového ročního výkonu toho stavebnictví. Zatím, když ten systém bude už třeba od podzimních měsíců fungovat, takže se výrazně zrychlí ta stavební řízení, tak ta ztráta může být vymazána. To není nic nevratného. A vycházím z té studie ještě týmu ekonoma, zesnulého ekonoma Michala Mejstříka, který vlastně vypočítal, je to v důvodové zprávě k té legislativě, k tomu novému stavebnímu zákonu, že vlastně to zrychlení toho stavebního řízení přinese zhruba, on to spočítal na ceny roku 2020, nějakých 7 miliard korun, to je v dnešních cenách 9,4 miliardy a z toho se dá odvodit při zpomalení naopak, kolik zase ta ekonomika ztrácí. Takže z toho to jsem vycházel. Děkuji. A protože ten proces se zatím zpomaluje navzdory očekávání, tak prodraží se kvůli tomu stavby a nemovitosti? Jednoznačně ano. Zatím právě vznikají ztráty. Vznikají ztráty developerům, stavebním společnostem. To máš, jako když zkrátka si bereš úvěr na 15 let nebo na 30 let, hypotéku, když si bereš na 30 let, celkově přeplatíš víc, protože ji splátíš delší dobu. Stejně tak u developeru, když mají úvěr na 1,5 roku nebo na 3, když se ho vemou na 3, tak přeplatí víc než na půl druhého roku. Takže když se to nyní zpomalí, budou ten úvěr splácet 3 roky, zaplatí víc, přenesou tyto náklady na zákazníka, zdraží nemovitosti, zdraží nájmy. Takže ano, ty ztráty pro ekonomiku vznikají a nakonec se ponese ten řadový občan. Nejsou bohužel hezké vyhlídky, doufáme, že do budoucna se to zlepší. Lukáš Kovan nebyl mým hostem, děkuji ti za to. Děkuji za pozvání, hezký den. No a děkuji, že jste se dívali, ještě doplním, že jednání vlády a odboru budeme sledovat, tak buďte u toho, budou tam i další témata. Já se budu těšit na viděnou na CNN Prima News.